Génial! Génial! Víš, jak jsme se seznámili? Ty, jak chceš v 80 začínat znova? Ženě! Třeba mu nakonec bude v domově důchodců líp. Ani Evženy je nikdy žádný řád nedostala. A přitom by si ho zasloužila víc než kdokoliv jiný. Udělala jsem pro něj všecko. A co tohle? A co, ses nebála? Každou noc jsem usínala se strachem. Proč si někdy nepřijedeš pro medaili sám? Tak jako jedině. Ty se bojíš, viď? Co mluvíš o medaili? Kde jsi to vzala? Příští týden vyjde titulek a dvoustrana na téma Svobodné v 80. Proč mi pořád něco tajíš? Je 60 let po válce. Kde jsi to vzala? Jak jsi na to přišla? Ve starých dokumentech. Jedeš? Ale to víš, že mě slyšíš. No, kdo to udělal, kdo to sdělal?